Jeden ze tří exemplářů parního vozu na světě se ukázal návštěvníkům letošních bečovských slavností. Zájemci se mohli nejen podívat, ale se i svést. Třídenní bečovské slavnosti byly jako obvykle zahájeny v pátek večer, a to koncertem v kostele svatého Jiří. Letošní 11. bečovské slavnosti jsou pořádány na téma připomenutí z toho výročí první světové války a s tím související i výročí železnice. Jinak Bečov jako takový v letošním roce slaví 615 let od udělení prvních městských práv, takže ještě se připravujeme další akce, které toto výročí mají připomenout. Původně měla na místní nádraží přijet parní lokomotiva z Karlových Varů i s družinou Františka Josefa I. a odstartovat slavnosti, ale onemocněl spoluorganizátor. Náhrada nakonec byla velmi zajímavá. Parní automobil, jeden ze tří funkčních, které na světě jsou. Jedná se o funkční model parního automobilu z roku 1886. Ten vůz se nedochoval, ale zachovala se naštěstí kompletní výrobní dokumentace, která je uložena v Národně technickém muzeu, takže ve spolupráci s Národně technickým muzeem jsme postavili tento funkční model. Je to zajímavý proto, protože ten stroj vznikl v Čechách. To znamená, v původním Rakousku-Uhersku to byl po Božkovo parovozu vlastně druhý počin. A je to zajímavý, protože ten stroj byl srovnatelný se strojema třeba z Francie. To je podobný jako de Dijon, nebo z Anglie, nebo v Americe. Takže Češi byli vždycky šikovní. Tisíce hodin během 5 let za úsilí stály. Vůz byl centrem pozornosti, ale bečovské slavnosti měly připraveny i další lákadla. Třeba vláčky v zámeckých zahradách nebo v objektu fary. Jsou to modely železniční, vagonky, mašinky, nádraží z oblasti Jáchymova a Ostrova. Souběžně se slavnostmi jsme vypsali soutěž Bečovská mašinka, kde nám vlastně děti posílali do soutěže kresby, mašinek, vláčků, a ta bude také vyhodnocena jako soutěžně. Na slavnosti dorazila také kolona veteránů. Městem projelo téměř 70 historických vozů. Na neděli mateřské centrum připravilo program pro rodiče s dětmi. Zakončení obstaral koncert souboru bečovské flétny s brazilským kytaristou.